Bezdrátová sluchátka se v posledních několika letech stávají více a více oblíbená. Svou zásluhu na tom má i společnost Apple, která na konci roku 2016 začala prodávat své AirPody. Každopádně i jiní výrobci začali na trh dodávat svá bezdrátová sluchátka, která jsou kompaktní a dají se jednoduše dobíjet v krabičce. Takovými jsou i sluchátka Honor FlyPods Lite, která mají dobrý zvuk a hezký design. Za cenu necelých 2 500 korun toho nabídnou hodně, ale mají i menší ústupky. Vítejte u dnešní recenze a jdeme na to. Sluchátka Honor FlyPods Lite jsou opravdu hezky zpracovaným kouskem. Mají krásnou lesklou nabíjecí krabičku ve tvaru oblázku, která krásně padne do ruky a v kapse se bez problému schová. K samotným sluchátkům se pak dostanete otevřením víčka, které drží na místě díky magnetu. Než se dostanu ke sluchátkům uvnitř, musím ještě zmínit, že na přední straně krabičky je dioda, která barvami ukazuje, zda jsou sluchátka nabitá nebo se zrovna párují. No a k párování s telefonem, počítačem nebo třeba tabletem pak slouží tlačítko na zadní straně krabičky, které propojí sluchátka s dalším zařízením pomocí Bluetooth 4.2. Škoda, že tady není už Bluetooth 5.0. Sluchátka ale mají navíc certifikaci IP54, která je chrání proti kapkám deště nebo potu. V dnešní době ale tohle vydrží v podstatě jakékoliv zařízení. Všechno je v pořádku a designu nemám co vytknout. Tohle bych řekl, kdyby to tak opravdu bylo, ale je tady jedna věc, která mi prostě vadí. Micro USB, sloužící pro nabíjení krabičky. Prostě proč? Proč už tam prostě výrobci nefrknou USB-C, které už má dneska většina telefonů? To fakt jako netuším. Pokud se podíváme přímo na sluchátka, tak to jsou klasické špuntové pecky, které pohodově drží v uších a díky přibaleným gumovým špuntům v několika velikostech padnou snad úplně každému. A na to ale opravdu zapomenout nesmíte u jakéhokoliv typu špuntových sluchátek. Správný výběr velikosti špuntů totiž následně poznáte i na samotném zvuku a jeho kvalitě. U sluchátek oceňuji několik opravdu užitečných funkcí. Tak za prvé, každé sluchátko má zabudovaný senzor, který zaznamená, pokud si sluchátka vyndáte z uší a automaticky pozastaví přehrávání hudby. To samozřejmě funguje i v případě, že si vyndáte pouze jedno sluchátko. Na to hned navazuje funkce druhá, a to možnost ovládat sluchátka dotykem. Levé sluchátko umí při dvojitém poklepání spustit hlasového asistenta a pravé sluchátko pouští nebo zastavuje přehrávání hudby při dvojitém poklepání. Hudbu lze samozřejmě ovládat i pomocí spárovaného telefonu nebo jiného zařízení, ale je pohodlnější jen poklepat na sluchátko a je to. Sluchátka mají kvůli volání zabudovaný mikrofon a hovory s nimi jsou v pohodě, jako byste volali přes klasická drátová sluchátka s mikrofonem. Obě v sobě mají navíc mikrofony, které mají podle oficiálních informací od Honoru eliminovat zvuky v okolí. Při testování jsem si ale žádné eliminace nevšiml, takže nevím vlastně, co to tam dělá. Každopádně musím říct, že sluchátka Honor FlyPods Lite hrají opravdu dobře. Zvuk je čistý a má dobré basy. Jen při zvýšení hlasitosti až na samotné maximum začaly sluchátka trošku chrčet, což je škoda. Stačilo ale držet hlasitost vždy o 1 či 2 stupně od plné hlasitosti a zvuk hrál čistě. Tento problém jsem zaznamenal hlavně u rockovější nebo celkově tvrdší muziky, takže pokud jste žánrově jinde, tak byste měli být v klidu. Zvuk jsem pochválil v případě poslechu hudby, ale už ho nemůžu pochválit při sledování videí. Tedy ne, že by se kvalita zvuku lišila, ale je prostě oproti videu opožděný. Není to tak, že by se zvuk opožďoval o vteřinu a více, ale i ty setiny sekundy poznáte a není to vůbec příjemné. Když jsem si chtěl pustit film, tak jsem ho po chvíli musel vypnout, jak otravné to bylo. Zkoušel jsem sluchátka na iPhoneu, Xiaomi Mi 9 SE, na počítači z Windows i na Macu a vždy byl zvuk ve videu opožděný. Škoda. Taky se mi občas stalo při poslechu hudby, že když jsem měl telefon v pravé kapse a natočil hlavu doleva, tak mi začala hudba vynechávat. To se mi ale stalo párkrát a těžko říct, čím to bylo způsobeno. Každopádně sluchátka mají fungovat až na vzdálenost 10 metrů od spárovaného zařízení a to funguje. V neposlední řadě nesmím zapomenout zmínit i výdrž sluchátek. Typo výjimutí z krabičky mají podle Honoru vydržet až 3 hodiny přehrávání a to splňují. Samozřejmě existují sluchátka, která vydrží nabitá ještě delší dobu. Na druhou stranu mají FlyPody vydržet až 12 hodin poslechu s nabíjecím pouzdrem. Tedy, až se sluchátka vybíjí, dáte je zpět do krabičky, která je opět nabije a můžete směle poslouchat dál. Po 15 minutách nabíjení je pak k dispozici zhruba další hodina a půl poslechu. Já jsem se sluchátky vydržel celý víkend a to jsem je nějak zvlášť nešetřil.
Vždy, když jsem šel ven, i jen na krátkou chvíli, dal jsem si je do uší a poslouchal. Dvakrát denně jsem přes ně telefonoval a až v neděli večer mi krabička zahlásila, že je vybita. A teď důležitá otázka. Vyplatí se? Sluchátka Honor FlyPods Lite mají hezký design a dobrý zvuk, který má sice při plné hlasitosti trochu mouchy, ale stačí o jeden stupeň zeslabit a hrají dobře. Pochválit musím dotykové ovládání sluchátek pomocí dvojitého poklepání a taky výdrž baterie, která sice není jedna z těch nejvyšších, ale pro běžného uživatele je naprosto dostačující. Naopak Honor nepochválím za nabíjecí micro USB konektor, který už by prostě mělo nahradit USB-C. Za necelé 2500 korun se tak jedná o sluchátka, která se nebudete muset stydět dát do uší.